přichází poslední kategorie. Bude to mikrofon. Vymůžte. Připravili se dva hráči. A jeden... Přišli jste za kulturou nebo na vyvíjenou? Vyvíjte se do svých týmů, hned! Jste příliš aktivní, kolegy. Připravili se dva hráči a začnou rozehrávat scénku a ve chvíli, kdy vy zakřičíte mikrofon, tak ten člověk, který je zrovna aktivní, který zrovna mluví, sebere mikrofon ze země a zpívá krátký song. A když skončí, pokračují ve scénce. A když zavřete ale znova mikrofon, tak zase někdo zpívá. Výborně. Dnes naposled, tak se snažte. Starožitný lexikon. Zkusíme to ještě jednou. Kung Fu Panda. A prašivá kočka, tady je snad někdo z ekocentra. Slepý tenista. Slepý tenista. Kategorie mikrofon. Zhruba kolem 2 až 4 minut toho mikrofonu je to obtížné stopovat. Připraví se dva hráči nebo hráčky. To budou si zádět sobě a vidíme, kdo hraje. Slepý tenista, kategorie mikrofon. Mikrofon. Tenista. Já mám své míčky. Míčky jsou zrádné, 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 nevinné kočičky. Plyšové míčky jak kočičky utíkají mi za svými, víčka se mi zavírají. Všichni na mě zírají, všichni na mě zírají, zírají, zírají na moje míčky. Ach ty míčky, nevinné kočičky. Plyšové hračičky, moje, moje očičky, slepé, slepé. Boku pěknýho raketu, zní ta raketa do dáli a já bych chtěla vědět, jaký ten míček odpálí.
udělal jste tady kočičku? Tady. Já ji slyším. Kočička. Kočička. Mňau. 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 Ahoj všichni a čau, já říkám mňau, mňau, mňau. Jsem kočka domácí, dobře šupená. Tak na mě nekoukej a nebuď upřená. Mňau, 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 mňau. Ahoj všichni, pojď čau. Mňau, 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 každé ráno dělá trochy, má taky třepy. Mňau, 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 je to také škodkovec, ale není to žádnej bytkovec, já říkám. Raketou tenis. Nepřejte si vidět, jak odpálím ten míček. Kočičkou, kočičkou druhou. Kočičkou, kočičkou touhou pouhou. Já jsem velká, tak velká, že dostanu tě sem a ty budeš pejskem mým a budeš dělat ha, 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 ha. No tak pojď, pojď, pojď. Chceš vidět můj tenis? Můj tenis. Pasujte.